extrémní bruslařský závod v ledovém korytu. I tak by se dala stručně definovat disciplína, ve které a také extrémně vyniká můj dnešní host Lukáš Kolc. Ahoj Lukáši, vítej u nás ve studiu. A já tě možná poprosím o takový stručný popis tvé disciplíny. Jak přesně zní ten název? Já jsem ho neřekla určitě celý. A v čem spočívá tahle disciplína? Tak přesně se to jmenuje Red Bull Crushed Ice. Je to downhillový závod na bruslích hokejových, klasických. Takže je to v hokejový výzbroji, nebo teď už si částečně jezdí v motokrosových kalhotech a motokrosový helmy. Jak komu to sedí a jak kdo chce, kvůli pohybu, ale bylo to vymyšlené jakoby pro 4 hokejový jezdce, který prostě mezi sebou soupeře a první dva jízky postupují do další rozjížky. Mm-hmm. Zmínil jsi, že to je downhillový závod, to znamená, že se jede z kopce a crushed ice tam v tom názvu znamená, že se drtí led nebo se drtí tě navzájem, nebo vysvětli mi to. Tak jede se z kopce, většinou je to v hlavním městě toho státu, kde se to přímo jede. Kolikrát je to přímo v historickém centru, třeba tady to bylo na Vyšehradě v roce 2009, tak to bylo přímo na Vyšehradě, jelo se z hradeb, byl postavený ještě, řeknu asi 15 metrů nad těma hradbama, kam jsme vyjížděli výtahem a tam odsaď ta dráha trvá nějakých minutu, řeknu. Minutu, než to sjedete vy na bruslích. Minutu, než to sjedeme na bruslích. A ta dráha je teda dlouhá, je dlouhá zhruba půl kilometru. A to je všude stejně, tak ty podmínky jsou nastaveny stejně ve všech těch státech. Je to podobný, ale dost se to i liší. Třeba letos, co jsme jeli, tak bylo Holandsko a to mělo 330 metrů. A opak byl Kanada, poslední závod v Quebecu a tam měla dráha 596 metrů. Takže a jak se potom posuzují ty výsledky? Je to nějak zprůměrovaný? Nebo to je každý závod na sebe nezávisí. Je každý závod jakoby samostatný a akorát se počítá celkový umístění těch jezdců do celkového žebříčku toho světového poháru. Jak jsi se dostal k tomuhle sportu? Jaký byl začátek? Tak já už jezdím od roku 2005, kdy jsem byl poprvé na Hradčanském náměstí, kde jsem vlastně se ocitl úplně náhodou, protože tady v Kralupech jsem dřív pískal hokej i a kamarád taky rozhodčí, tak přijel papírek malej, kde bylo prostě přihláška, reklama na ten závod. Tak jsem se přihlásil na internetu, vyhrál jsem kvalifikaci v Saská aréně. No a pak jsem šel do toho koryta, tam se to povedlo, vyhrál jsem kvalifikaci přímo v tom korytě. A v závodě jsem v poslední jízdě upadl ve finále, takže jsem skončil čtvrtý celkově. Takže malý papírek vlastně dopomohl k této kariéře v ledovém korytu. Ale začínal jsi, jak jsi zmínil, s hokejem, je to tak? S hokejem, který hraju furt. Ale jakoby už ne tolik, co jsem hrál, protože jsem hrával dřív extraligu dorostu v Ústí, kam jsem jezdil 2 roky, ale pak to tam nějak nedopadlo, takže jsem skončil zase tady v Kralupech a teď tady hraju v Kralupech za Ačko. Aha, takže na bruslích to začalo a jo, na bruslích jsi dobrý i v tom ledovém korytě. V jakých státech jsi doposud všude závodil? Tak je to Kanada, kde jsem byl, řeknu, asi 5krát. Přímo v Quebecu, pak bylo Finsko, Helsinki, Amerika, St. Paul, Minnesota. Byli jsme ve Švýcarsku 2krát, bylo vlastně už 3krát letos, po třetí. Takže je to jak Evropa, tak USA, tak Kanada. Je to celý svět, byli jsme i v Moskvě, v Rusku, kde bylo na závod minus 25 stupňů, takže jo, nic příjemného. Ideální podmínky. Ale je to celá Evropa. Teď už se do toho připojuje i celý svět. No. Kde se ti nejvíc líbila atmosféra těch závodů? Tak je to v Kanadě, v Quebecu, protože tam ty lidi, to je úplně jiná mentalita a to se vůbec nedá srovnat tady. Protože tam na ten závod během toho jednoho dne přijde 120 000 lidí a dráha má půl kilometru, takže obrovská akce. Tam ty lidi tím žijou, no, tím hokejem. Zmínil jsi Kanadu, já se tady možná dovolím krátkou citaci. Před zraky 35 000 diváků proběhlo již 4. ročník světového šampionátu Red Bull Crushed Ice. Nejextrémnější bruslařský závod světa, ve kterém čtveřice bruslařů závodí v ledovém korytu ze skoky, boulemi a prudkými zatáčkami, otevře letošní sezónu u Niagarských vodopádů v Kanadě. Na startu premiérové zastávky nechyběla mezi více jak 150 závodníků
závodníků ani čtveřici Čechů, z nich nejlépe skončil Lukáš Kolc na skvělém 12. místě. Tak to byl úžasný úspěch na začátku tohle roku, pokud se nemýlím. Bylo to už v roce 2013. To bylo v roce 2012 v prosinci, ale... Tak se omlouvám, v roce 2012. Počítalo se to do toho roku 2013. Už do tohoto roku. Jaký byly bezprostřední pocity po tomhle závodě, který byl teď asi teda poslední, nebo od té doby už si byl někde zase jinde? Už letos je to odjetý celý. Celý šampionát. Aha. Takže... A tady v té Kanadě, jak jsi se cítil jako 12. na světě? Bylo to určitě dobrý na začátek. Tam nevyšla mi ta jedna rozjížka, kde jsem spadnul a nepostoupil jsem do nejlepších osmi. Takže to mě dělalo o jízdu, o postup do finále. Tak to byla škoda. Jako rozjížka na ten první závod se to určitě počítalo dobře. No. Byly nějaký body do toho světového žebříčku. Skončil jsem jako nejlepší Čech ten závod, takže určitě kladný pocit z toho. A poslední závod, který jsi jel, teda říkáš, že po sezóně vlastně. Už je po sezóně. Jak dlouho trvá ta sezóna tohoto sportu? Je to přibližně 3 měsíce, protože to, když je zima, ten let trvá na tom závodě, to mají asi 6 nebo 7 dní, kde jedou generátory, který to chladějí celou tu dráhu, takže je to hrozně moc finančně náročný. A tahne to vlastně ten Red Bull plus nějaký menší sponzoři jejich. Ale... Jenom tu dráhu postavit asi musí být docela náročná záležitost. Je to, mám kamaráda, který stavěl dráhu tady na hradě a postavit to bylo docela jednoduchý, ale horší je to bourat. Aha. Co vím, protože... To se musí pak nějak fénama, nebo jak se to vůbec dovedu představit prakticky? Jakoby celý ten závod chladěj a pak nakonec pod tím topy, aby se to rozteklo a pak ten let bouraj a odváží to nákladňákama, a to odváží pryč. Je to takový trochu uměle vytvořený sport vlastně, že jo? Přesně a taky tak. Určitě hodně adrenalinovej. Určitě, no. Tady. Došlo doposud k nějakému zranění, když to vemeš jako ty osobně, zranil jsi se během závodu. Tak já jsem měl zranění v loni v Minnesotě, kde v druhý jízdě v kvalifikaci jsem asi ve 40 km za hodinu trefil mantinel ramenem, takže možná vykloubený, nevím, nemohl jsem s ním hejbat pořádně, ale do závodu jsem nastoupil, kluci mi pomohli se oblíct. I s tím ramenem nemocný. Takže jsem použil jenom jednu ruku a když jsem přiletěl zpátky, tak jsem jel na bulovku a tam mi to rentgenovali, ale... Pohodě, jenom pomožděný. No, jenom pomožděný, ale o to víc bolestivý možná. No, určitě. Je to adrenalin, je to kontaktní sport, anebo se vlastně nesmíte dotýkat jeden druhého během toho sjezdu? V pravidlech je, že se nesmí dotýkat nikdo nikoho, nesmí se tahat za drezy, podrážet, narážet ramenama, loktama, to je všechno zakázané, ale ta dráha je široká, zhruba 4 metry, takže stejně se tomu prostě nevyhne člověk a... Ať chce nebo nechce, tak v těch zatáčkách prostě ty kontakty jsou. A když se chce předjíždět a dostat se na lepší pozici, tak určitě si musí nějak trošku pomoct. Takže... Tak je to hra s loktama, přece jenom. Určitě, no. Stalo se ti někdy, že by tě někdo vyloženě naschvál, ostrčil, takže se potom spadl a nepostoupil si? Taky tam byly pár takovýhle kontaktů jsem měl. Myslím, že to bylo v Holandsku, ve Valkenburku, kde jsem zatáhnul za dres. Sice byl diskvalifikovaný ten jezdec, ale já jsem dojel do cíle jako třetí, takže stejně mi to nějak moc nepomohlo, takže jsem stejně vypadl tý rozdíšky. Jakých nejvyšších rychlostí dosahujete během těchto závodů? Tak zrovna v tom Valkenburku, jak jsem říkal, tak tam byla naměřená rychlost 74 km za hodinu. Tebou, nebo jakoby obecně? To je světový rekord nějaký? Nebo je to... Není to nikde udávaný, ale... Na každém tom závodě měří rychlost a je to zhruba, ta první dvacítka se zhruba pohybuje v těch samých rychlostech, takže kolem té 70 to určitě bylo přes 70 za hodinu. No. A ty si nesleduješ nějaký svůj jakoby rekordní rychlost? Ne, to tak nějak nesleduju a ani to nikde není prezentovaný, je to jenom mezi těma jezdcema, co tak nějak tam řeknou, nebo se udává mezi kvalifikacemi, mezi tréninkama. 70 km hodně, no. A co všechno obnáší výzbroj na tento sport? Tak používají se klasický hokejový brusle, je tam trošku úprava v tom noži železným, kde už byly vymyšlené jakoby vyšší nože a delší styčnou plochou, aby to bylo jako na lyžích při těch skokách, aby byla lepší koordinace toho pohybu a lepší dopady. Ale já používám
používám klasické nože, protože na těch dlouhých se nedá nikde trénovat, my tady nemáme tréninkovou dráhu a na ledě na rovném to prostě nejde natrénovat. Jinak pak se používají normálně hokejový chrániče na lokty, na kolena, na rameníky jsou stejný. Je tam rozdíl v kalhotech, kde někdo používá hokejový klasický, někdo používá motocrossový, inlineový. Já třeba jezdím motocrossový, protože je v nich jakoby volnější pohyb, líp se v tom bruslí. Mm-hmm. A člověk je trochu lehčí, takže na tom startu to určitě pomůže. A pak rozhodně je hodně odvahy teda na tento taky sport, to stoprocentně. Máš třeba nějaký rituál, který děláš před každým závodem? Že bys řekl pro štěstí, teď nevím, někam plivneš, nebo je něco takového, že bys si... Ne. Nemám, ani ve oblíkání nemám rituál. Taky amulet pro štěstí, ne. Taky nevozíš sebou. Taky nic. Měl jsem, od malého jsem tenkrát měl dudlík, na krk. Manželka mi půjčila prstínek snubní, jinak jako nemám, nevozím nic sebou. Tak manželka je určitě víc pověrčivá nežli ty, což většinou ženy bývají. Když jsme u žen, jezdí tento sport i holky? Taky. Taky se vyskytují holky v závodě, ale oni mají nejezdějí společně s náma, ale mají jakoby samostatný závod. Je to hodně v Kanadě propagovaný mezi holkama, kde tam bylo myslím kolem 25-30 holek, který je v kvalifikaci a oni to mají zkrácený, takže jich postupovalo do závodu jenom 16. A pravidla jsou stejný? Pravidla mají stejný. To mi teda přijde hodně tvrdý sport, teda pro ženy. Co si myslíš o tom ty? Tak hokej hraju taky, což si myslím, že je ještě tvrdší než tohleto. Takže tady to je spíš o lyžování. Kdo umí dobře lyžovat, tak tomhle to může být dobrý. Teď už to s hokejem pomalu nemá nic společného, kromě těch bruslí. Dotknul jsi se toho tréninku. Jak se dá trénovat na tenhle sport? Jakým způsobem celoročně trénuješ? Tak u nás v Čechách tady ty podmínky nejsou pro to, aby se dalo trénovat. Jsou tři dráhy tréninkové na světě. Letos vyrostly. Je to Holandsko, kde se dal ten závod. Tam to mají jakoby indoor, kde mají sjezdovku 400 metrovou a mezi sloupama od lanovky vede tato dráha. Takže si můžeš zajet zatrénovat do Holandska. No, je to asi 700-800 kilometrů. A pak je ve Finsku, tam si postavili dráhu přímo v horách a ve Švýcarsku v Alpách, v Airolo, myslím, je to lyžařské středisko, kde mají ty dráhy a tam budou určitě celoročně, protože tam je pořád zima. Jsou to přírodní dráhy, takže nemusí chladit. Takže Švýcaři, Finové, Holanděni mají značnou výhodu v tomhletom. Určitě tady. Je to znát při těch závodech potom? Je to znát a je hodně znát, že oni mají ty hory a můžou tam lyžovat 10 měsíců v roce, kde prostě ty lyže k tomu mají hodně blízko. A je to znát na těch skokách i v těch zatáčkách. Ten hokej opravdu s tím má společně jenom tu bruslo. A ty rád lyžuješ? Taky lyžuju, jezdím na snowboardu. Ale tady ty podmínky, bydlím tady v Kralupech, takže to je hodinu a půl cesty nahoře, což jestli tam týdně, jednou týdně, tak to je finančně docela dost náročný, takže... To věřím. A vůbec, jak je finančně náročný tenhle sport? Red Bull Crashed Ice. Je to sponzorovaný Red Bullem přímo, každá země, každý stát, kde má pobočku Red Bull, tak většinou mají tým Red Bullovej, který posílá jezdce jednoho, dva, tři, čtyři, pět je maximum snad, který posílají prostě jezdce na ty závody. Je to podmíněný určitě nějakýma výsledkama, který ty jezdci musí vykazovat a musí mít, aby ten stát byl někde vidět, propagovaný. Ale výzbroj tu si platíme sami, nějakou režii na závodech, jídlo, pití, mimo dráhu, tak to si taky jakoby platíme ze svýho. Takže určitě ty peníze na to jsou taky potřeba. To hlavně za nás zaplatí Red Bull ubytování a cestu, což je opravdu dost finančně náročný, protože letenka do Kanady stojí 20 tisíc a když se tam letí dvakrát za rok, tak... A zaujala tě Kanada? Představil bys si tam, že bys tam mohl žít? Například? Bavili jsme se o tom i se ženou, protože opravdu Kanada je nádherná. Je tam, ty lidi jsou úplně jiný, jinak se tam přemýšlí, je to takový uvolněnější, tady se každý za vším honí a tam je to uvolněnější a ty lidi jsou přátelštější určitě. A i příroda je tam asi krásná, jo? Takže tam by se dalo žít. A co angličtina? Potřebuješ angličtinu, když jezdíš takhle po světě? Potřebuju, protože
jakoby jak jsem v těch výsledcích jeden z nejlepších Čechů, tak i rozhovory jakoby dáváš v angličtině? Dávám v angličtině, protože bez angličtiny už se člověk opravdu neobejde a jako tak na těch závodech a pak i komunikace mezi těma jezdcema, protože těch zhruba 15 lidí, kteří už to jezdí dost dlouho, těch pár let, tak už jakoby tam nějaký kamarádství vytvoření. Mm-hmm. To mě taky zajímá, jaký jsou vztahy mezi těma závodníkama. Když jste spolu, tam se strkáte v tom ledovém korytu a pak na konci si potřesete pravěcí. Tak mimo dráhu jsou ty vztahy určitě v pohodě. Pomáháme si, chodíme na večeře, na pivo, večer s klukama do baru, po závodě after party, takže to určitě, ale... To na kamarádské bázi. Na kamarádství. V tom závodě tam si nikdo nikomu nic nedaruje. Tam jezdí i dva bráchové Kanaděni a tam prostě... Jsou rivalové v tu chvíli. Dráze nikdo nemá bráchu, tam je to každý za sebe. Nezná bratra, přesně tak. Zeptám se tě, odkud je toto ocenění, tahle ta cena? Tahle ta cena, ta je z roku 2011, je to z Mnichova, kde jsem skončil třetí. Bylo to za poslední dva roky zatím moje nejlepší umístění. A určitě je to dost vážená cena, protože ta konkurence v každém závodě roste. Rok od roku je to těžší a těžší, protože jezdců přibývá. V kvalifikaci v Kanadě dělá 10 000 lidí, z kterých vyberou 120 jezdců, který jdou do toho koryta. Takže těch jezdců pořád přibývá. Přibývá to. Mám ještě druhý místo, mám z Hradu, nebo z Vyšehradu v roce 2009. To musel být určitě krásné závody pro tebe, patriotsky, bylo to v Čechách, na Vyšehradě, nádherný místo. To bylo určitě super, protože nikdo nečekal, že dva jezdci z Čech se dostanou až do finále, kde vlastně jsme bojovali s Lukášem Fialou o druhý místo v závodě a já jsem tam doskakoval, natahoval jsem tam ruku, doskakoval jsem do cíle. Takže to pomohlo. Mám kousek. Od té doby už se nepočítá doskočení rukou, ale počítají se brusle. Tak to je krásný. Dobře. No, tak dnes byl mým hostem nejlepší závodník v Red Bull Crashed Ice disciplíně a my jsme moc pyšní, že stále kralupák a doufám, že se nám jen tak neodstěhuje do Kanady. Děkuji, Lukáši. Děkuji. Mějte se moc hezky. Naschledanou. Thank you.